Co to dáme, pánové? Já jsem si naformoval nový věci. Mám tady skoro full netherite, crossbow, enchantovaný zlatý jablko, sekerku a mám mega dobré věci. Dáme si. Jdeme vraždit nějaký seraby nubáky, ok? Jo, jdem na to. Koho zabijeme jako prvního nějakýho nuba? Koho zabijeme teď? Ne, co? Já tě zabiju. Jsi slabý, já tě zabiju. Ne, zabiju tě. Mně se to hrozně seká. Ne, mně se to seká. Co? Jo, tebe se to seká, za to tě zabiju. Umři. Já mám lepší věci než ty. Haha, já mám ohnivý armor za peníze, haha. Děláš si srandu, já jsem ti věřu, Michale. Dej mi ty věci zpátky. Mama. Prostě dáme, pánové, to neslyší. Já mám tady v Enderchestce další věci, já si je na ní vezmu a zabiju vás. Nemáš ani štípe do té kuse, haha. Nepotřebuju to ani, sežer si to. Kde jsi sebral Varden? Co zpět? No, ten je hrozně moc OP. Ne, umři. A když jsi k tomu sebral totem? Totem z raidu. Z tomu asi. Umřeš, Michal, nemá to cenu s tebou. Už umíráš, co? Gepl se na tebe sežeru. Kde jsi sebral Gepl? Au. Tam kde ty ne, prostě to jenom umím. Ty neumíš to hrát vůbec. Ty to vůbec hrát. Umři. Umíráš totálně. Ne, mám ještě plný APčka, haha. Tak určitě nemáš. Mám. Teď si mi ubral jedno HPčko, haha. Ne, sakra. Jo, zabil jsem ho, dámy a pánové. Ne, dej mi se moje věci. Utrpí se. Mám salty, haha. Umřeš. Ne, neumřu, protože půjdu sám a ty mě tady nemůže zabít, haha. Jsi hrozný cheater. A zabil jsem ti, máš skoro všechno stopa a ty jsi úplně trapnej. Smokal ty, který stojí tak 12 milionů peněz, haha. Zatím tady peníze nejsou, takže... díky za můj starý armor, dámy a pánové, získal jsem tyhle věci, jestli si taky chcete připojit. Dej mi to, máte Discord v popisku a můžete si tady týrat nubačky, jak je tady třeba tady tenhle debel. No nic, tak já si to uložím. Dej mi to. A čau.